vás srdečně zdravím, tady je Hradžníš a vítám vás u Splashe. Vy mě vidíte, možná, že se budu takhle naklánět nad hladinu inkoustu i v průběhu. Nenechte se tím rozrušit. To, o co já se tady snažím, je získat nějaký vhled. Ten vhled není tak jednoduchý jako u třeba karet, protože tady se vlastně sbírají věmy v průběhu té věžby a věžba přichází vlastně až na samotný konec. Já už jsem si vylil inkoust do téhle nádobky, přičemž už v něm jsou magické oleje od minula. A ta směs vlastně se tak v průběhu těch věžteb bude víc a víc naplňovat těmi magickými přísadami. A já i dnes využiju magických olejů, takže si je tady rozliju. A uvidíme, co se nám tady v průběhu zobrazí. Tak. Takže já si prosím o vhled pro své odběratele i pro náhodné chodce, pro ty, kteří potřebují v tuhle chvíli získat informaci. Ukazuje se mi tady na několik cílů, které chcete zasáhnout, ale tyto cíle nelze zasáhnout najednou, protože se k vám vlastně blíží za sebou, stojí v podstatě jakoby v konjunkci a vy k tomu největšímu cíli můžete dojít až přes nějaké menší dílčí úspěchy, které nesouvisí s tou danou záležitostí. Takže tomu, co chcete dosáhnout, stojí nějaké dvě věci nebo tři věci v cestě, které jsou marginální, pak tam jsou samozřejmě ještě další, které můžete a nemusíte absolvovat. Zdá se, že ta první záležitost, která vám stojí v cestě, tak ta není tak složitá. Tam si vystačíte s tím, co už víte, takže nepotřebujete ani objevit nějaké nové věci. A ta další věc bude vyžadovat více vašeho úsilí a nějaké nové znalosti nebo nové dovednosti. Ale kdybyste tenhle ten bod nějakým způsobem obkročili nebo obešli, tak vlastně vám tyhle ty zkušenosti budou chybět ve zdolání toho výsledného cíle. Tam byste si vlastně na něm nějakým způsobem vylámali zuby, anebo ne, zcela byste využili potenciál té situace. Zdá se, že potřebujete uchopit nějaké nástroje, zžít se s nimi. A trošku mi to přijde v podstatě jako takové výukové lekce. A ještě zajímavé je, že tím vaším cílem to nekončí, že mnohem, mnohem dál za tím vším stojí jakási, nechci říct křižovatka, protože to doslova a do písmene křižovatka není, ale stojí tam mnoho pohyblivých bodů a ty pohyblivé body vy můžete také využít ke své další cestě. Mně se to tady zobrazuje, abych pravdu řekl, na léta. Jakože to není záležitostí jenom tohoto týdne a tohoto roku, ale ukazuje se tady na vzdálenější situace a plány. Klidně bych řekl, nebo s klidným srdcem bych řekl, že tyhle ty věci, o kterých mluvím, které stojí v pozadí, jsou třeba 10 let vzdáleny od tohoto momentu. A i bude tam hodně důležité
Takové zdravé posílení svého ega, co všechno umím, co všechno dokážu, za čím si stojím. A bude tam potřeba určité hrdosti. A pokud tam ta hrdost na to, co jsem dokázal, co jsem vytvořil, nebude dostatečně silná, tak ty body se rozpustí díky nepřejícnosti jiných energií. Vidím tady vyloženě kohouta a hyenu. Hyena, která představuje ten výsměch okolí. I když sama o sobě hyena není špatná. A za tou hyenou ještě je vyzobrazená rybka s korunkou. Tedy jakási pomyslná konkurence, která si plave ve stejných vodách jako vy a která dokáže potom aspirovat na stejné cíle jako vy. A ten kohoutí aspekt budete potřebovat rozvíjet sami v sobě. Mi ten kohout přijde jako znamení, že tahle ta věštba je určená pro zrozence v roce kohouta zejména. A z těch elementů mi tam chodí dřevo a chodí mi tam železo. Takže železní kohouti a dřevěný kohouti budou zejména pod vlivem této věžby. Pokud tedy tuto věžbu posloucháte, protože to není určeno pro všechny zrozence. Když se dívám dál, je tam vidět energie takového fialového plamene, který ale nic nestravuje, nic nečistí, jenom tam vytrvalé hoří. A vidím, že k tomu plameni někdo přistupuje, aby očistil svůj záměr, což ho významně posílí a z toho plamene se rodí elektrický úhoř, který svými výboji blízká do minulosti. Jako osvětluje se těmi výboji minulost. A to, co v té minulosti já vidím pod tím výbojem, je ku podivu nosní konvička. Takže se zdá, že i někteří z vás tady bojují dlouhodobě s nějakými chronickými zdravotními problémy, že tady se to týká respiračního ústrojí, dýchání a jakési i vnitřní očisty. Zdá se, že někdo tady v rámci několika těch let se snaží o očistu, ale musí jít zcela vědomně a zcela, řekněme, ve spojení se svým srdcem. Není možné, aby to jelo z hlavy. A pak je tady vidět ještě malý dráček, není to velký drák, ale malý dráček, který nám stojí spíš v té pozici minulosti, který se ukazuje jako takový průvodce, duchovní průvodce těch, kteří nemají svého žádného průvodce, protože nepracují na spojení s ním. Takže je tady vidět i jakási ochrana. Tak, já se dívám dál. Nevypadá to, že by tady byla nějaká zkratka, že by šlo nějakým způsobem tu cestu zkrátit, ale jsou tady vidět určité vlny odporu, které jsou už posunuty do minulosti. Jo? Že vlastně to největší, s čím jste bojovali, je už za vámi. Co mi ještě přijde zajímavé, je, že ty body, které stojí před tím, než vy dosáhnete toho svého cíle, mají tendenci se nějakým způsobem i zhroutit do sebe, že pokud nepřijmete tu výzvu, tak vlastně vytvoří tak nějak silné pole, že vám vlastně budou mizet ty příležitosti, jako kdyby se
nějakým způsobem hroutili do sebe. A pak je tam samozřejmě s tím spojený nějaký vztek. Tak a k té události, za kterou vy jdete, tak tady se ukazuje, že je potom požraná žralokem. Tedy něčím silnějším, než jste vy. Z toho důvodu vy vlastně musíte rozšiřovat to svoje portfolio schopností. Někdo má zvážit rychlost, kterou se posouvá. Možná někdo tady uvažuje o koupi auta mimochodem, ale to auto jako kdyby se mělo posunout někdy dál do budoucnosti, že pokud bude pořízeno předčasně, tak tam hrozí jakási zkáza. Jakože nemyslím to doslova do písmene jako autonehodu, spíš vnímám, že to auto nebude sloužit dobře a budou kolem toho problémy. Teď tady vyjíždí do popředí víc ty pohyblivé body ve vzdálenější budoucnosti. A když se dívám na jejich dlouhodobý charakter, tak mi přijdou, že jsou skutečně jenom dočasné, že se objeví třeba na 2-3 měsíce a pak zase ustoupí do pozadí. Ale zajímavé je, že se vyloženě nestrácí, oni se odsouvají více méně do budoucnosti. No, já myslím, že to pro tuhle tu chvíli takhle nechám. Doufám, že ty informace pro vás byly užitečné, no a budu se těšit někdy na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anny Patroni. Děkuji pěkně.